Sobotním soupeřem pardubických fotbalistů ve třetím kole Fortuna Národní ligy bude Vlašim. Je to duel sousedů v tabulce. Oba soupeři mají na svém kontě 4 body a shodné skóre 3-2. Před 4 roky působil ve Vlašimi pardubický obránce Martin Toml a tak jsme se ho zeptali, co čeká od sobotního souboje. Určitě to bude těžký utkání. Soupeř teď vyhrál venku, takže určitě jsem přijede nabuzený. Určitě to tady neodevzdá, bude tu chtít bodovat. Tím, že teď vyhráli venku, tak přijedou v herní pohodě. Takže pro nás to určitě bude těžký utkání i vzadu. Mají tam vysokého útočníka Jakubova, takže pro nás určitě i hodně soubojový utkání. Martin Toml vlašimský fotbal dobře zná. Sice v tomto klubu strávil jen půl roku, ale proti němu nastoupil v barvách Táborska, Žižkova i Pardubic. Teď bych si to nějak neodhadoval, protože tam vyměnili trenéra, přestali spolupracovat se Spartou, takže nastavili nějakou svoji filozofii, což teď nedokážu odhadnout, to hlavně uvidíme na hřišti, ale určitě se proti ním nehraje nějak extra dobře. Jak už jsem říkal, vysoký útočník Jakubov, který už tam taky působil, takže z tohohle toho pohledu to určitě bude těžký. Vlašim je týmem, kde se hráči často obměňují. A tak jsme si řekli, že o aktuální podobě kádru Středočechů by nám nejlépe mohl povyprávět Honza Prosek. Oni to hodně změnili, přišel tam třeba Petr Breda, který byl tady u nás na zkoušku, potom na stopera David Broukal z Olympie Radotín a pak asi 4 hráči ze ZAP, protože trenér přišel právě ze ZAP, takže si je vzal sebou. A myslím, že tam zůstal Janda se Štochlem, tak asi oni jsou takový stěžejní hráči a vepředu Oskar Fotr bych asi vypíchnul. Pardubáci vstoupili do sezóny dobře a pro své fanoušky budou chtít uspět i nyní. Utkání proti Vlašimi začne v sobotu 3. srpna v 10.15 na stadionu pod Vinicí a vy si již nyní můžete zakoupit vstupenky v našem internetovém předprodeji. A naši hráči se poperou o 3 body. My musíme potvrdit ten bod z toho Brna, aby byl cenej, tak musíme vyhrát a prostě mít 7 bodů po sobotě, bude to pěkný start. Tak v sobotu všichni na Vinici.